Tak tohle jsme my, dva cestovatelé a životní parťáci, kteří milují poznávat svět, ale tentokrát jsme chtěli zažít něco jiného, než si koupit levné letenky a vypadnout někam do ciziny. Žádný auto, ani skútr nebo hotely se snídaní. Prostě jen my dva, naše psí parťačka Tessa, batohy na zádech a objevování krás České republiky. Vydáváme se do Novohradských hor a musíme říct, že je to tu vážně pohádkový. Všude zelené lesy, pastviny plné kraviček, malebné vesničky a romantické výhledy. Jak to ale bývá, každá mince má dvě strany. Těžká krosna, bolavé nohy a hlavně zavřený hospody. Když nám teda došlo jídlo uprostřed lesa, museli jsme si nějak poradit. Pokusili jsme si sami uvařit na ohni, vodu brali ze studánek a zkrátka žili v souladu s přírodou. A víte co? Bylo to vážně osvobozující. Tak pojďte kousek stezky Českem projít společně s námi. Oh, slow living can be life-giving, although we might disagree. Další den, další kilometry před námi. A nepřekvapí vás to, zase jdeme do kopce. Ale je to tady nádherný. Stojí to za to. Popíšeš mi noc? Bylo lepší než včera, neměli jsme tam vůbec mokro, protože jsme použili nějakou starou branku fotbalovou, která tam byla. Akorát jsme chtěli vstávat v 8, aby jsme stihli snídaní vedle penzionu, ale v 8 byla taková kosa, že se nám nechtělo z spacáku, takže jsme propásli snídani. Takže jsme bez snídaně. Vodu jsme si doplnili v potůčku, tady jsme si tyčinku a jdeme. The same old people, the same old steeples on every corner for half a mile, but nothing changes, and ain't it strange that Jsme v Pohorské Vsi a právě zde měl být obchůdek, kde jsme měli doplnit naše zásoby. Obchůdek je zavřený. Takže jsme aspoň v turistickém shopu koupili pohledy a turistickou vizitku. A teď je to 10 km do další civilizace. Chci ještě připomenout, že dneska je ten den, kdy jsme neměli ani snídaní. we didn't notice as a child. That slow living can be life-giving, although we might disagree. If most our lives Ty kopce jsou čím dál horší, co vám budu povídat. Jiná cesta nevede. Teďka míříme ke Studánce, protože tam, kde jsme se zbudili, že jo, tak bohužel bylo zavřeno, takže jsme tam nemohli dopustit vodu. Jedeme teďka trošku na doraz, tak věříme, že Studánka nám v tomhletom pomůže. Jdeme tam, už je to kousek. Tak Studánku jsme našli a doplňujeme. Doufáme, že se z toho neposereme. Odsaď jsme předevčírem vyšli. Tak dneska už nám zbývá jenom 2,7 kilometrů. Věřím tomu, že tam dojdeme a nažerem se jak páni a dámy. Chvilku spočnem a jdeme na to. A tamhle jdeme. Náš dnešní cíl. Cedule byla občerstvení, stanování a věřím tomu, že když tam jsou i ty krávy, tak možná i kakao třeba. Takže šlapem do pedálu. Tak naše nejhorší představy se vyplnily. Občerstvení má zavřeno. No, God, please, no, no! Ale potkal jsem tady paní a moc jsem ji poprosil, jestli náhodou nemá něco navíc v ledničce. Přišla s kuřecíma řízkama. Ale lidi jsou pořád hodní, stačí se zeptat.
Tak dobrou chuť. Tak občerstvení zavřený, bohužel, ale aspoň jsme si domluvili s paní. A to v Maringotce. Tam jsme ještě ani jeden z nás nespal. 100 za noc, ideálka. Vítejte u nás! Jo, 4 postele, můžu si vybrat, jdeme spát, jo, prostě, nahoře, dole, jo, pravo, vlevo, jo, tady stůl, jo, herní, super, kam na, jo, zima, jo, musím se natopit, Jsme ubytovaní, bez bagáže, cítíme se, kdyby jsme lítali prostě. No, ty spíš, kdybys doletěla. No a já jsem tady našel takový rybníček, hnedka kousíček. Tak jdeme vyzkoušet se tam vošplouchnout taky. Tak já myslím, že tady by to šlo. Krásný rybníček, jdeme se koupat. O co se snažíme? Tak, už jsme tam dali večeři. Přestalo nám to logicky trošku vřít, že jo? Ale my to zvládneme. Že jo? Večeře bude. Tak, poradili jsme si, myslím si, že velice bravurně. Děkuji ti za večeři. Na jezení, umytí a můžeme jít spát pro dnešek naší Maringotky. Opouštíme naši Maringotku, děkujeme ti, bylo to dobrý. Jdeme napustit vodu a pokračujeme dál v naší krasojízdě. Jdeš dom? My jdeme daleko. Tak přes noc trošku napršelo. Co si budem? Tohle je cesta, jo, kdyby vás to zajímalo. Cesta. Tady vedle je taková cestička. Takže uvidíme, dneska to bude ještě zajímavý. Jsme se lidé připravili na každé počasí. Někteří z nás víc. Super nepromokové pláštěnka. Já mám lyžařské kalhoty. Je dobrý. Oh, sister, let's go down to that river there. Bathe in that cool water. Get about all our cares. Právě jsme sešli z stezky Českem a to za jediným účelem. Vidět 3 zajímavé věci hnedka vedle sebe. Jsou to rybníky, Rumcajs, Cipísek a Manka. Jestli jste tady už někdy někdo byl, napište to dolů do komentářů. Právě jsme došli k rybníkům, o kterých jsem mluvil. Jsou nádherný. Nedošli jsme k rybníkům, ale zatím k jednomu. To je Manka. Došli jsme k druhému rybníku s názvem Cipísek.
Tak pardon, spletl jsem se. Tam, kde měla být cesta, už cesta není. A tam to, co jsem vám ukazoval, tak byl room size. Tohle to menší je cipísek. Což dává smysl, že jo? Houby. Čau. Hustý. Ty by se hodili do ty včerejší omáčky. To jo, no. Došli jsme do vesničky Tichá, což bylo 5 kilometrů od naší Maringotky, kde jsme spali. A tady je jedna věc, kterou jsme prostě nechtěli vynechat. Je to tahle ta tvrz. Část historie splněna. Není to překvapením, ale občerstvení u tvrze zavřeno. Takže nás čeká teďka 7,5 kilometrů do otevřeného koopu nebo supermarketu. Tak jdeme, no. A jen tak pro informaci, došly nám všechny tyčinky. Máme jenom polívky, které se musí zalít vodou vařící. Tu tady nemáme kde sehnat. Je tady krásně. Přicházíme do vesnice jménem Svatý Kámen. Na mapě tahle ta vesnice není ani vyznačená, jo, jen tak pro informaci. A jediné, co tady najdete, jsou tak 3-4 baráky, velký kostel a pivovar. Zde jsou České Velenice. Tam jsme přijeli vlakem. A zde v horní Stropnici jsme zakempili. Největší kurevský hrozný kopec na Kraví horu, dobrá rozhledna. A odsaď jsme to už měli kousek do Žofína, kde jsme přespali. Lesy a došli do Janové Vsi, kde jsme přespali v Maringotce. Úplnou náhodou, ale bylo to dobrý. Takže jsme pokračovali do Svatého Kamene, kde právě teď jsme. A míříme do Dolního Dvořiště, odkud už je to jenom tak 3 kilometry do Trojany. Tam je náš cíl. Konec etapy Novohradských hor. Ty mechové lesy, ty nás tady nepřestávají překvapovat. To je tak nádherný. A začínáme cítit houby, takže si myslíme, že budou růst. My tu teda teďka máme nějaký 4 kiláčky do Dolního Dvořiště a tam jsou 2 hospody a 1 bistro. Moc tomu nevěříme, že ani jedno bude otevřený, takže naštěstí máme v záloze ještě supermarket. Nic jiného tady poblíž není, takže cesta je jasná. A vede tam samozřejmě stezka, takže jdeme tam. Zbývají nám nějaký 2 kilometry do Dolního Dvořiště, kde si nakoupíme. Už se na to těšíme po 2 dnech. A pár jenom takových poznatků z naší cesty, když už jsme skoro u konce, se dá říct. Rozhodně se líp chodí v lese, než po asfaltu. Je to fakt tvrdý a není to příjemný. Možná poslat seznam, co všechno zkusí sebou. Myslím, že jsme všechno využili, nic nebylo zbytečné. Další poznatek, přežít se dá úplně v klidu celý den na mysli tyčinkách. So good and tasty.
Tak, Dolní Dvořiště si zaslouží svoji nálepku na místo, které lidi využívají nejvíc. A je tam. Tak samozřejmě všechny 3 hospody tady jsou zavřený. Dolní Dvořiště, je to teda díra, tyjo. Ale Vietnamec funguje. Zachránil nás. Jsou tady 3 hospody, všechny jsou zavřený. Co vám mám na to říct? Prostě po 25 kilometrech ani jedna hospoda otevřená. Papa. Turn the lights down low. I sway with you to whatever is on. 'Cause you've been working hard and you earned your battle scars. Let me se dáme na druhou stranu. like a queen tonight. Let me grow with you. Let me bend and break. Tak naše první místo, kde jsme chtěli se utábořit, bohužel nevyšlo, protože jsou tady ohradníky a úplně nechceme asi tábořit na nějakým soukromým pozemku někoho. A nebo aby nás tam, nedej bože, ráno zbudil bík. Takže musíme jít dál a hledáme, no. Máme nakoupený špekáčky, fazole, chceme si to udělat na ohni dneska. Tak věřím, že to vyjde. Thank you for the lonesome nights where I learned to treat you right. I was just a kid learning to fly. Lásko, kde to jsme? Trojany. Nádherné. No, tak jsme došli až teda do Trojan a musíme najít holt místo na nocování někde tady. Nedá se nic dělat. Uvítací výbor pro zatím jenom jednoho Trojana a budoucí Trojanovou. Hezky mi tady vyhrávají. Jo. Doma je doma, Cecilko. I'm proud to be your man. Strong as when we were young, and you made this house a home. My už tady chillujeme s pivíčkem v ruce, pohodička, červánky, ohníček. A to je asi pro dnešek vše. Tamhle vzadu máme postavený už náš příbytek. Pršet nemá, ale radši jsme dali i plachtu přesto. A ozveme se ráno. Jdeme spinkat. Pa. Tak dobré ráno! My jsme si vyměnili zátěže, které chtěla vyzkoušet, jaký to je. Já to úplně lehoučký. Jak kdybych nic neměl na těch zádech oproti tomu. Samozřejmě jako správní Trumpové si odnášíme odpadky sebou. Vzal jsem i to, co tam leželo navíc. Takhle to dělejte všichni. Trumpové, ne Trumpové. Já jsem z České republiky, já jsem Trump. Donald je taky Trump a ne Trump. What? No a samozřejmě v Trojanech musíme zanechat náš odkaz. No a my teďka míříme na vlak. Tady kousek od Trojan je zastávka, která se jmenuje Rybník a tam nám jede vlak. Tak snad tam dojdeme.
nasedáme do vlaku a už teď víme, že se sem jednou vrátíme a budeme pokračovat. Bylo to krásný a taky náročný. Někdy je prostě potřeba vypadnout, vyměnit pohodlí gauče za maličký stan, Netflix za krásné výhledy a místo ranního kafe si dát jen malou myslityčinku. Život totiž není jen o práci a ty nejlepší zážitky nezažijete doma u Wi-Fi, ale tam venku, kde není žádný signál. Takže jestli vás někdy napadne, že už je toho na vás moc, hoďte na chvíli všechno za hlavu a vyrazte. Třeba právě na stezku Českem. Budeme moc rádi, pokud nás začnete odebírat, hodíte na video like nebo třeba napíšete komentář, protože naše cesty rozhodně nekončí a můžete se těšit na další dobrodružství.